Jedna z kompetencí klíčových je naučit se dobře získávat informace na online hovorech, facilitovat workshopy, naučit se v aplikacích, jako je Miro, Mural, Whiteboard, vědět, jaké jsou rozdíly, protože je obrovský rozdíl, když neumím facilitovat online workshop, bavíme se, každý si tam mluví svoje, versus když na to používám nějaký nástroj, jsem schopen ty informace dostat, jak kdybych si kreslil na tabuli. A zase, nejlepší na tom je, že to je kompetence, která se dá získat za pár hodin. Ale může mít obrovský dopad na to, jakým způsobem pracujeme. A samozřejmě souvisí s tím i vizuální storytelling, schopnost prodat myšlenky, ať už jsou to data, stav projektu nebo další věc. Já jsem minulý týden publikoval článek, který se jmenuje Loom, Zoom nebo Room. A je to vlastně, Loom je nástroj na asynchronní video komunikaci, to znamená, když třeba i v telefonu nebo v počítači, já budu chtít dát nějakou důležitou informaci našemu týmu, tak si nahraju video a pak jenom pošlu odkaz do Teamsu. A řeknu tak, a když tomu budete mít dotaz, tak se ptejte. Zoom je samozřejmě nástroj na videohovory a Room je místnost. A ta klíčová otázka je, kdy používat tu asynchronní, kdy používat tu synchronní a kdy používat tu synchronní osobní. Na slide, kde hledat různé nové startupy, které by nám mohly ulehčit prácu? Tak jednak se o tom bavit s různými firmami, jednak jsou přímo nástroje, jako je třeba producthunt.com nebo Betalist, kde se zapíšete do newsletteru a budou vám chodit pravidelně tipy. Potom je dobré dívat se třeba na G2, což je takový asi největší přehled vůbec softwaru, kde si dáte nějaký tool a ukážou se vám alternativy. A samozřejmě jedna z věcí, která funguje, je nechat někoho, kdo těm věcem rozumí, ať sedí vedle vás a chvilku se dívá, jak pracujete, a pak vám řekne, jak pracovat líp. Aká je digitální gramotnost lidí v Čechách? Nevím, či máš slovenské data. Máme v minulém průzkumu Evropské komise, na tom Slovensko bylo o 1% lépe, nějaké populaci informačních pracovníků. A to neříkám, protože jsem tady samozřejmě. Ale teďka vyšel novej letos a překvapilo mě, že se Česká republika propadla trošku. Za mě je změřit úroveň digitální dovednosti je velmi těžký, protože zkrátka ne všichni používají všechno a vy se můžete zeptat na, jak udělat v Excelu něco, ale pokud já to nepotřebuju, tak to nemusím znát, jo. A moc se neskouší to, jak člověk vlastně schopen si ty informace získat a naučit se. Ale to, jeden z insightů, které máme z našeho assessmentu, tak je ten, že lidé neví, že neví. Takže často se nám stává, že sebe hodnotí velmi dobře a pak, když jim třeba ukazujeme nějaké věci do detailu, tak zjišťují, že ta jejich úroveň toho, jak pracují s technologiemi, není vůbec tak vysoká, jak si myslí. A i proto je dobré se inspirovat a vlastně nejdřív objevovat to, co je možné, a teprve potom se učit, kam kliknout. Potom cítím, že se poměrně rozděluje ta společnost nebo vůbec ta organizace v tom, že lidé, které to baví, ambasadoři, tak jako jsou velmi rozdílení od těch dalších. My když se díváme a vlastně přemýšlíme o změně v nějaké organizaci, tak se díváme na takzvaný jako what's in it for me, co v tom je pro mě. No? Pro top management, zaměstnance a ambasadory a nadšence. A zajímavý je, že když dáme adopci nějakého nástroje, tak jenom v tom kvadrantu, kde jsou ti nadšenci, tak se objevuje slovo jako radost. Jo, radost práce, z toho, že si něco implementuju. A je to takový trošku jiný přístup. A já třeba nedávno jsem přemýšlel nad tím, že zase je velký rozdíl, když někdo se učí pracovat s daty třeba, než když někdo si hraje s daty. Jo? A tam já vidím, že se to poměrně rozděluje, že lidé, které technologie baví, tak najednou v organizacích, které tomu nejdou naproti, tak se začínají cítit nekomfortně. No, a když se podíváme na to, co nabízí top technologické firmy, tak najednou toto jsou vlastně naši konkurenti na trhu práce, protože top digitální talenti tak budou chtít pracovat ve firmách, kde ty věci budou moc používat. Ta jedna zpráva byla o těch 3 miliardách dolarů investovaně do upskillingu lidí v networku. A ta další zpráva byla o tom, že do konca života, je to len americký trh, to je v médiách, to prebehlo. Na americkom trhu si môže zamestnanec v PVC vybrať, že môže spracovať z domu, čo je tiež určitý dopad tej digitalizácie. A vôbec nemusí prísť do práce, že si môže zvoliť totálne čistý, 100% home office. Akým spôsobom sa digitalizácia dotkla počas tých posledných mesiacov a už aj rokov interakcie vašej firmy versus zákazník?
jak to funguje, citlivé dáta, informácie, zdieľanie, jak to funguje práve cez tieto technológie? No keď sme ostali v lockdowne, v podstate musím povedať, že prvá správa pre nás všetkých bola veľmi pozitívna, pretože sa nám akoby potvrdilo v praxi, že tie investície, ktoré do technológií roky dávame, sú veľmi dobre vynaložené peniaze. My sme v podstate z hodiny na hodinu ostali všetci doma a ľudia boli schopní pracovať bez problémov, takže my máme veľmi dobre zabezpečené samozrejme tie informácie, pretože pracujeme s klientskými informáciami, ale aj rýchlosť, spôsob, komfort spolupráce z domu bol absolútne perfektný. A ja ešte vnímam tento lockdown COVID z dvoch pohľadov. Jeden pozitívny, jeden negatívny. Pozitívny bol, že áno, pomohol nám trošku urýchliť niektoré tie procesy a využívanie technológií, ktoré sme mali. Samozrejme, nebudem tvrdiť, že u nás išlo všetko perfektne, hladko na 100%. Mali sme rezistencie a toto jednoducho ľudí prinútilo. Hej. Nebola iná možnosť. Musíš sa naučiť používať Teams, musí sa naučiť používať Meet, proste fungujeme takto. Koniec debaty. Čiže to bolo pozitívne. Na druhej strane, čo vnímam možno, že až teraz trošku to začínam vnímať, odkedy sme sa akoby vrátili back to normal, je, že tým, že v podstate ten COVID je obdobie neistoty a zároveň veľkého tlaku na to, že používať niečo nové, fungovať inak, už len to, že fungujem z domu, je iné, tak to podľa mňa veľmi zasahuje práve do týchto psychologických tém, ktoré máme radi. A to je zase to, že tí ľudia sú unavení z toho, boja sa. A tým pádom, keď vlastne chceme pokračovať v tom našom core projekte, ja mám pocit, že trošku sme sa vrátili akoby na začiatok z pohľadu tej rezistencie, že ľudia nie sú až toľko navnadený robiť tie väčšie zmeny a zastále prichádza s myšlienkami. Skorej teraz chcú smerovať takému trošku, že chvíľku pokoj, nehajte nás tak a potom sa môžeme k tomu venovať. Čiže to je pre mňa dôležité znova to nejako uchopiť, pochopiť, z čoho to pramení a možno trošku refrázovať tú komunikáciu a spôsob, ako ľudí tlačíme ďalej, lebo je to trošku citlivá téma, teraz vnímam z tej situácii, ktorú máme. A jak vlastně uřídit změnu po té lidské stránce, jak s těma lidma pracovat. No, po těch zkušenostech ta změna mě zajímala víc a říkala jsem si, OK, když jsem jako konzultant, tak jako přijdu, vidím, řeknu, tak nějak by se to mělo udělat, ale nejsem tam, když se ta změna děje. A to mě mrzelo, tak jsem tehdy vlastně po těch 10 letech opustila poradenství a začala jsem pracovat takzvaně interně. To už jsem pracovala na evropských pozicích, kde jsem měla na starosti opravdu takové jako ty velké změny typu harmonizace informačních systémů, budování digitálních center, práce s daty a takový ty big data, internet of things a tyhle ty vlastně jako velké změnové aktivity, které už právě v sobě zahrnovaly nejenom to, že se někde vymění nějaký kus nějakého softwaru, ale bylo to hodně i o kulturní změně. Protože třeba ta digitalizace není jenom o tom, že vlastně něco udělám digitálně, ale já opravdu potřebuji vlastně změnit mindset lidí a tu kulturu firmy tak, aby se to stalo jako součástí nového uvažování. Vlastně by ty lidi uvažovali jako trošku jinak. Takže to téma kultury, tam se vlastně začalo to moje těžiště jako víc a víc vlastně překlápět a zase opět jako práce se změnou s lidma ve velkém rozsahu, protože tady to třeba hovořím o jako x tisícová firma, pokrytí celé Evropy, jak vlastně takhle pracovat jako s lidma i třeba ve vzdáleném režimu, tak, aby ty změny pořád běžely úspěšně. No a to mě vlastně dovedlo do současné pozice, kde pracuju a tady už jsem si to tak jako už úplně celý zobecnila a teď to, čím se vlastně zabývám, je, jak vlastně úspěšně transformovat firmy v tak jako tradičních odvětvích, jako je bankovnictví, aby vlastně ta změna proběhla, aby tam probíhala kulturní změna a aby vlastně ty firmy fungovaly líp a byly schopny se přizpůsobit aktuálním podmínkám na trhu a nějakému modernímu fungování. Takže proto se zabývám momentálně agilitou, byť jsem teda prezidentkou PMI institutu, ale my se k tomu dostaneme v té druhé části prezentace, kde vám ukážu, jak se vlastně vyvíjí i na straně PMI moderní přístup k projektovému řízení a vlastně ten people management a obecně jiný pohled na změnu se dostává více víc do popředí. Tak, co vás teda dneska čeká? Já začnu schválně trošku ze široka a povím vám nejdřív něco o tom, jak vlastně koukáme na výkonnosti, co to vlastně utváří. A řekneme si to proto, abychom se dostávali k tomu, jakou roli tam vlastně hrají ty soft skills. Mám připravený jeden slide, který zase to jakoby z mojí zkušenosti, není to asi podpořeno žádným výzkumem, průzkumem, ale co tak jako pozoru kolem sebe, jaká je vlastně dnešní realita projektového manažera, s čím on se potýká. A to nám vlastně poslouží jako takový můstek, že se začneme dívat na takovéto moderní pojetí projektového řízení a jak vlastně ty soft skilly v tom, jakou roli v tom vlastně hrají. A můžu dopředu prozradit, že bych řekla, jako čím dál větší.
Tak jo. Takže výkonnost týmu. Když by vás to zajímalo, tohleto téma víc, tak tady dole na tom slajdu je napsán článeček, který vlastně dala jedna indická autorka, která pracuje pro Citibank, která vlastně tak jako zhrnula to, co vlastně vytváří výkonnostní tým, a je to jako zajímavý článek, ale kdyby vás to zajímalo opravdu hodně do hloubky, tak určitě doporučuji přečíst si knížku Culture Code od Daniela Doyla, která se tím tématem jako velmi dobře zajímá, velmi uchopitelně zajímá.